bohové tvořili svět, zapomněli na Jesenicko. Zůstalo jim jen trochu kamení a hlíny, z níž navršili vysoké hory a kopce. Protože se budoucím obyvatelům chtěli odměnit za namáhavý život, který je tu čekal, poručili ďáblovi, aby pod tímto kouskem zemského povrchu nahromadil bohatství. Zlato, stříbro, vzácné rudy. Ďábel však dával, jen pokud se dívali. Když ho nepozorovali, vzal místo zlata žulu a zasadili pod celým krajem. Ošálení bohové se strašně rozněvali, ale protože už nemohli zlomyslnost napravit, přidali alespoň, že ho měli nadbytek. Krásu. Svými prsty vytvořili v horách úžlabiny, poručili potokům, aby je osvěžili životodárnou vodou a stromům, aby rostly co nejvýše. Tak praví stará báj. Každou noc jezdí kolem domu vlak, okna na vagónu svítí do tmy. Každou noc hořím touhou, jet s ním taky, jet s ním taky. Na kopci oheň, znamení, dávná znamení, spát. Nedá se tušení tajemství. Se podějem volkám, kam se podějem volkám.
Záměr kapely nikdy nebyl tím, že bychom směřovali určitým směrem ke gotice nebo k nějakému metalu nebo k punku. Je to prostě... Je to temný pop, já bych to nazval temným popem. Prostě inspiruje nás všechno kolem nás a to je dost temné, tajemné, takže... Temná hudba. Gotická asi ne. Sem na tohle místo chodíme občas přáteli si zakouřit a mě to vždycky připomene holky, které tady někde poblíž upalovaly za čarodějnických procesů, protože můj osobní nebo soukromý názor je na to takové, že čarodějnice byly spíše takové narkomanky té doby, že byly to asi bylinkářky, které si dávali, které sbírali Durman, Rulík zlomocný a podobně a dělali si to různý vývary a masti, po kterých se teda setkávali s různýma temnýma silama a lítali tady po okolí a měli podobné halucinace. Kdo to zkusil, tak ví, o čem mluvím. We'll be right back.
No, muziku skládá převážně, nebo skoro 100% tady Petr. Tak hudba vzniká kolektivně spíš. Možná donesu vždycky svůj nápad, nebo možná dost často teda. Koncert to je pro mě vrchol, ne vrchol, takový vyvrcholení veškeré práce ve zkušebně a tak dále. No, na koncertě hraju spíš impulzivně, jako nesnažím se nějak, bych hrál velmi hezky a velmi bez chyb a tak dále, ale prostě nacpat to tam, aby to tam bylo. Skladby, které děláme, které se mi líbí nejvíc, to jsou všechny asi. Někteří lidé nás zarazují mezi temné kapely. Já tenhle ten pocit nezdílím, i když vím, že
naše písničky Optimismus nevyzařují. Mám pocit, že je to především prostředím, v kterém se pohybujeme, a mám za to, že veselé písničky dělat tady asi nejde. Jen jednu větu, jenom pár slov, stále krok před tebou. Nikdy ti nevrátím to, co jsi mi dala. Málem bych zapomněl, že jsem na hřbitově jsem pracoval 2 roky, to je pravda. Uvědomil jsem si takovou smutnou věc, že smrti se nikdo z nás nevyhne. Je to taková naše jediná, bohužel, jistota. Já jsem na tomhletom hřbitově asi před 2 lety strávil měsíc brigády. A co mi to dalo? Já jsem tady spoustu času k přemýšlení. Na hřbitově jsem pracoval a to je z jednoho prostého důvodu, že jsem chtěl mít klid. Ten jsem tam našel, na hřbitově pracovali 2 mý dobří kamarádi. A jestli
ten hřbitov nějak ovlivnil mě a vůbec naši kapelu, naši hudbu, tak si myslím, že tím, že od té doby to bylo veselější. Ve chvílích, kdy potřebujeme být v naprostém klidu, chodíme sem. Koncert pro mě znamená především setkání s novejma lidma.
Když se lidi při koncertě chytnou, tak je to fajn pocit a perfektně se nám hraje. Dobré koncerty nám vynahradí takové ty útrapy, které musíme prožít na zkouškách a na cestách. Koncert je pro mě absolutní uvolnění a asi 2 litry potu. Never.